Takže vás opět zdravím z lesa, nejsem tady sám. Dneska, jak jsem včera sliboval, jsem vyrazil s panem mykologem a fotografem Jardou Malým. A s houbologem. S houbologem, ano, přesně tak. A s Jirkou tady zrovna fotí plesňák čekankový. Je to takový zajímavý tvůj table, který se dá v lese takhle najít. Zkusíme odsvak. A dále s námi vyrazila ještě jedna skupinka, je to věrný odběratel tohoto YouTube kanálu, je to Petr Souček se synem Vojtou a s maminkou. Tak jo, takže jsme v jižních Čechách, v lese, kterýmu říkáme pohádkový, protože tady je spousta mechu a spousta hůb. Takže čekejte, že tohleto video bude dneska hodně výživný. Tak jo, a Péťan tady právě fotí houbu, kterou jsme si ještě nepředstavovali tenhle rok, že jo. Je to krásnoporká mlynářka. Tady si asi vem tu. Je to vlastně lošákovitá houba, jedlá. Jsou 3 druhy, je krásnoporka mlynářka, to je tato, poznáme ji takhle podle ty šedé barvy, ve stáří potom to vybledá až do světlé, do bílé barvy, ten klobouk. Ze spoda jsou ostny, nejsou to pory, ale jsou to ostny, které jsou takhle bílé barvy. Jo, pak je ještě krásnoporka žemlička, která má ten barvu klobouku do oranžové barvy, spíš hnědo-oranžové. A krásnoporka kozí noha, která má pestré barvy, která má hnědý klobouk a teď nevím přesně, jak je ten třeň, ten je myslím takový žluto-oranžový a má takový kontrastní barvy má. No tady vidíme, že i Péťa používá stativ, to je správný, aby byla fotka ostrá. A Jirka se tady právě zastavil u jakýsi holubinky, u krásný holubinky. Jirko, která to bude? A on tady jde zrovna Jarda. Tak to máme kliku, protože máte štěstí, že jdu zrovna kolem, že? Chlapci, já nevím, ale já bych to viděl na holubinku tečkovanou. Drusula vinosa. A to si takhle troufneš od boku, Jardo? V některých případech jenom. Ale tady v tom případě se to dá, protože když se podíváte, tady vlastně ta houba ji vytrhnu. Takhle ji vysuneme. Tak když se podíváte, tak ten okraj má takovej jakoby vínovej, do fialova jsou tam takový fialový tóny, nevím, jestli to bude vidět na tom videu. Jo, a je tak jakoby jemně ojíněná ta holubinka, jo, a je to typická holubinka těch kyselých smrčin tady v jižních Čechách, jedna z nejhojnějších. Je chutná docela, dá se sbírat. Tak já si ji vemu do košíku rovnou. No super. Tady máme rovnou pavučince, ještě teda malý. Jen tak z boku. Tadyhle podle toho, jak vidím i tady takhle, že má takovou jakoby čokoládovou barvu toho kloboučku, tak bych řekl, že to bude pavučinec modroslizský. Jo, no jich je několik takhle podobných, ale tady to vypadá na pavučinec modroslizský. Třeň je takový, hlavně když jsou mladší ty plodnice, tak je krásně fialový, takový modrofialový, to nádherná houba. No neříkal jsem vám, že se dozvíte spoustu nových informací dneska? To je taky zajímavý, to by byla dobrá fotka. Krásou tady je, Ty brďo. tak to je síla. Takovej králová. No, tak to je hustý, to je krása. Tady bych ho fakt, to je prostě hrozně zvláštní, že na takovém biotopu, že tady je takový králová. Je to možný, hřib královské věhlič na tím lese, no to není možný. To je síla. Tak kdo do něj půjde první? On je nějaký vyvrácený. Přijde. Kdo do něj půjde první? Kdo si ho vyfotí? To je barvička. To je pokondr. To je prvonález, jo. To jsem v životě To neviděl. pak máte to. No, krásné. No, ale je pěkné. Ale povědce jim. Skutečně. Na to takový zpestření než on. Ale je pěkné. Počkej, co tam to vyfotíme. A tak se ho někde nasáď. Ale takhle nějak vypadá. Včera jsme našli jednoho rozkrojenýho u Boleslavy. To trošku jako tmavší, no. Ne, to je s tím sluníčkem. Taková vložka s pestřím, ale pěkná.
Ale na fotce bude vypadat hezky, já myslím. A na videu to bude taky dobrý. To bude, no. Ale docela jsem Voní. tomu uvěřila. Výborný. Pěkný. Krásně voní, je čerstvě vypálený. Mašenice za 50. To tam vypadá, že jsou Dámy a pánové, včera jsem slíbil, že si někdy natočíme nějaký hezčí plodnice s luky svraskale. Včera jsem mi natáčel z listnatýho lesa a říkala jsem, že spíš hojnější je takhle podehličnany. Takže tady máme krásné houby. Máme tady jednu úplně malou. Tadyhle, jo, ty jsou tadyhle dvě, oni jsou ještě přikrytý. krásně tady vyráží. Mám tady u sebe i mykológa, houbologa. Vloga. Tady vlastně je vidět, jak ona může mít, když je mladá, lehce nafialovělý tóny na klobouku, takže může někdy připomínat pavučince kozlího, někdy to mate, když je mladá. Samozřejmě, jak vyroste ta houba, tak potom vypadá úplně jinak, jo? Ale takhle, jak si ji vydloubnul, když se podíváš, tak má takový lehký nafialovělý tóny na klobouku a dá se to někdy zaměnit. No a když potom se vyvine ta plodnice, tak samozřejmě je to úplně jiný. Barva těch lupenů je jiná, taková šedohnědá. Je to vynikající houba. Navíc má ten prstínek tady krásný, takový menší, kdežto vlastně pavučinec kozlí má pavučinovitý velum. Vypadá to jako takové pavučinky. No perfektní. To je krásná atlasovka, jedu do tohle. Vynikající jedlá houba. Všem doporučuji. Na másle jsou vynikající. Já se teda podívám. Jirka s Jardou tady právě zkoumají nějaký druh pavučince. A tento druh je velmi těžký na určení. No je to nějaká telamonka, ale bohužel to neurčím. Těch je tolik, že netroufám si tenhle druh určit. Kolik, Jardo, je zhruba bajovoko druhů pavučinců ve střední Evropě? No tak Plus minus. doktor Hlaváček ještě když žil, tak nám na přednáškách říkal, že těch pavučinců existuje zhruba 2000 druhů. No, takže to je vlastně nejpočetnější skupina těch lupenatých hub. Jasný, takže, ale hlavně tam jsou některé druhy, které si jsou hodně podobné a vlastně jejich rozdíly se dají poznat pouze mikroskopicky. No, nebo pomocí chemických Tak. činidel a tak dále. Ale hlavně nesmíme zapomenout, že mezi nimi je vlastně nejnebezpečnější houba na světě, Ano, pavučinec plišový. plišový. Takže proto je pavučince vůbec nedoporučujeme sbírat k jídlu, pokokat se jejich krásou, protože bývají opravdu rozmanitý ty barvy a i tvary prostě, ale jako kdo se v nich opravdu nevyzná, jakože takových lidí je strašně málo, tak vůbec nedoporučujeme je sbírat k jídlu, jo. Ono ani ty jedlí bych nedoporučoval moc, protože většinou nemají dobrou chuť. Jo, já se k ním stavím s takovým respektem. Jo, i ty druhy, které vím, že jsou jedlí, jak je raději nezbírám. Přesně tak. Petr tady s Vojtou právě dofotili krásnou holubinku sličnou, kterou jsme si ukazovali už z listnatých lesů. Peťa ji má ještě krásně nasvícenou, jak já toho využiju. Tam vidíme, už jsem to ukazoval, jak má krásně i ten třeň červený. Stejně jako klobouk. Není to pravidlo, může mít ten třeň i bílý. Ale ona je dobře poznatelná podle toho matného klobouku. Není lesklý ten klobouk. Je to tak a je ještě takový ojíněný lehce, jako jo. Jo, ta se vám prostě povedla, ale je to houba nejedlá, myslím, že je hořká nebo pálivá. Ona obsahuje pryskyřiční látky, jo, pro někoho těžce stravitelný, takže se uvádí spíš jako nejedlá, jo, i když nepálí. Takže to je jedna taková z těch výjimek, jo, že nepálí sice, ale k jídlu se nedoporučuje. Super, další nové věci i pro mě. Celý život se učíme. Přátelé, tak tomuhle říkáme les s vysokým houbovým potenciálem. Podívejte se na ty nádherné partie, tady prostě je to krásně porostlým mechem. Jo, tady to přichází do takové mladší smrčiny. A je to prostě perfektní. Jarda to tady má hrozně rád a jsem rád, že mě sem občas veme, protože to je zase takový úplně něco jiného, než znám. A je to super. Teď, když je sucho, tak ty houby tady moc nerostou, ale jinak
to víš, když jsme sem jezdíme, tak se v těch houbách tady doslova šlape. To jo, Hlavně ten mech mě tady fascinuje. ten mech je To je, super. když šlapete koberečku. A hlavně se v tom mechu krásně ty houby fotí. To já teď se zatáhlo, takže jestli najdeme nějaký pěkný objekty, tak dneska určitě Pofotíme. nějaký pěkný fotky naděláme. Paráda prostě. Tyjo, co to tam je? To je krásný ryb. Pane, vy jako chcete? Já se ho vemu určitě. Ten vám nedám, já ho tady hlídám týden. Už týden. Jo. Fakt a nezmoknul si tady. Ne. Tu máš deštník. Já mám baťohu pláštěnku. Tak. No tak to je super, ale takže to máš krásnou dokumentaci, jak roste ta houba rychle. No, Takže jaký byl před týdnem? no takový malý, ale teď povyrost trošku, no. No paráda, ty ho i zalejváš, předpokládám. Jo. To je tady je vedle potok. To jo, vidíte, tak tady aspoň vidíte, jak vyrůstá nový mykolog, mladý, který je tak odhodlaný, že tu mykologii bude dělat, že prostě u těch hub tady i nocuje, prostě tráví tady prázdniny. To je super, pojď, to je úplně super, jen tak dál. Ano a tuhle tu houbu znám zatím jenom z tyhle jediné lokality. Kdyby mi to tady Jarda neřekl, tak bych řekl, že je to úplně obyčejná holubinka smrdutá. Ona skutečně tak na první pohled vypadá. Jo. Ona je i z toho okruhu, ty holubinky smrduté, ale pokud ji seberem, zase to takhle pěkně zakryjem, ať tady může růst dál, tak a přivoníme si k ní. No to je něco. To je vůně. Marcipán. Tak normálně z ty holubinky cítíme úplně krásně sladký marcipán, ale opravdu úplně špičkově. Horší už je to s tím žluklým olejem, co tam je přidané. Je tam malinko, ale ten marcipán je hodně Ten to silný. převažuje. Ten to jako převažuje, no. A co je zajímavé, hlavně když stárne ta holubinka, tak na ostří lupenu má hnědý zabarvení. Jinak se zbarvuje do hněda takhle a když je čerstvá, tak má na sobě vrstvu slizu a je tam vidět takový nafialovělý tón, jako. Jo, hlavně na tom temeni toho klobouku. Je prostě trošičku jiná, když to člověk dostane do oka, tak ji pozná. No a ta vůně, když si nebudete jistí, když k tomu přivoníte, tak je tam prostě cítit ten marcipán. Ta je opravdu prozradí, no. To je super, já ji vidím poprvé v životě. Ty vůně hub, to je vůbec... V říši hub snad neexistuje vůně, kterou by nedokázali ty houby napodobit. To jo. Voní po různých chemických prvcích, po květinách. Jo, a nám tady třeba roste houba čirůvka celerová, která voní po celeru. Zatím jsme ji nenašli, jo, ale pokusíme se a třeba si ji ukážeme. A rozhodně tady nejsme letos naposledy, takže určitě se dočkáte a je to i kvůli tomu, aby nebylo těch informací najednou tolik a aby se to dokázali taky vstřebávat, že? Takže tohle je holubinka tmavolemá. Rusula ilota. Celá grupa se zasekla u hodně zvláštního druhu houby. Je to lošákovitá houba. Je to lošáček nebo lošák? Lošáček černý. Jo, tady vidíme, že v mládí ta houba je takhle fialovo-modrá a postupně jak stárne, tak černá. Tadyhle už je jedna hodně stará plodnice, ale už ji prostě takový ty středně starší plodnice černají. Proto to je lošáček černý. Jo, takhle zkusím malinko přisvítit, aby byl líp vidět. Samozřejmě teď se na něj můžete podívat i na fotce, to bude proostřenější. A Jarda nám tady k němu samozřejmě zase něco řekne. Máme tady někde toho vytrženého. Tady máme Jo. vytrženýho. Je to houba typická pro smrčiny a já předávám slovo Jardovi. No já bych jenom upřesnil, jak je to z vůní vlastně těch felodonů. Erod felodon a ono se uvádí, že všechny tyhle ty druhy voní pomagy, ale není to pravda, pomagy de facto voní, dá se říct, jenom lošáček číškovitý, Felodon tomentosus, který voní pomagy silně, kdežto vlastně Melaleucus, ten lošáček tmavý, tam spíš já teda osobně cítím něco jako petržel. Tadyhle, když byste přivoněli k této houbě, tak ta má vůni takovou neutrální.
No a jak říkal tady Radek, ta houba vlastně postupně mění vzhled. Když vyrůstají ty plodnice, tak se jim na temeni často vytváří taková hrubá plst, jako hnědá, tmavohnědá až hnědočerná. A co je pro ně dost typické, že často prorůstají substrátem. Takhle, když se podíváte, tak to jehličí je tady vidět, jo, drobné větvičky. Je to moc hezká houba na pohled, když je mladá, tak má krásně takový modrofialový nádech s bělavým ojíněním. A tady hned asi 3 metry od lošáčků černých je další druh, vzácný, všechno to jsou druhy v červeném seznamu. A tohle je lošákovec hnědý, Ne. rezavý. Tady jsou 3 možnosti, by se dalo říct. Já se domnívám, že to je lošákovec rezavý, ale tadyhle, když se podíváte na ty hrbolky takový, tak tohleto způsobuje lošákovec, on se jmenuje pásovaný, tuším česky, jo, Hydnelum concrescens, a je to takový jakoby ostrý, hrbolkatý, takže si nejsem úplně jistý. Já se v nich pořádně neorientuju, ono makroskopicky se to dost těžko rozlišuje. Ale má zajímavou vůni, já právě se chci zaměřit na ty vůně. Chtěl bych, aby se mi dostaly do ruky všechny 3 druhy a jestli tam nebude rozdíl i v těch vůních. Když si přivoníš, přivoň si třeba Petře, tak já z toho cítím čerstvě napuštěný prašce. Jo, já pražce. Jo, jako prašce mě to připomíná vůni prašců, Jo, tak to nebo takový jako když jsem jezdil vlakem, tak taková vůně jako z toho nádraží, jo, to mi to silně připomíná. je takový trošku možná vlhký dřevo, nebo něco. Zkus si přivonět, Radku, ty, mě to připomíná skutečně ty prašce, jo. Něco tam z toho je, no. Je to takový. Takovýho zajímavýho. Tak ty vůně každý vnímáme jinak, že jo. Ale já to vyloženě z toho cítím, jo. To nádraží, já jsem vždycky vlaky miloval a cítím to tam. Co tam máš? Pojď si přivodit. Jo, je tam, Jo. je tam. Jo. Tak už jsme to očukali skoro všichni, je tam nádraží. To je nových informací. Tak dámy a pánové, my jsme se teď přesunuli kousek do jiného lesa, je to tady taky krásný. A protože toho dneska bude zase hodně, tak to tady trochu teďko ukončím a rozdělím to do 2 dílů. Takže neodcházejte daleko. Nevím, jestli to stihnu ještě dneska, když tak tam to video bude až zítra, ale určitě bude. Takže zatím se s vámi loučíme. Ahoj. Z jehličnatých lesů. Čau. Z jehličnatých lesů jižních Čech.